Thank you. Oh, thank you so much. How do you like turquoise blue? Thank you. Aha. Fungua yako ndio waone. There is names on the t-shirt, so he will just give us, and if you don't find yours, he will just give the other. Tak a ještě další. OK, Leroy. Děkuji. Chalupa. Luboš starší. Senior, sorry. Helenka. Thank you so much. Václav. Thank you. Lukáš. Já mám. Thank you. Luboš. Tato cesta. Tak, cesta, jo? Děkuji. Luboš, ale. A Já mám za Jarda. Thank you. Tady. Je. Děkuji. Sorry. Ale 2 lidi máte čistý. Co máš jméno na tom? Na tričku. Vyměníme. Já jsem právě měl... Viděl to vzadu. Tady. Tak už můžeme být v Keni. No, ale to Marie dal já. Lubos? Jo. Tady mám 2. Tady dva by já mám ještě. Tam se zadu. Co? Kajda? 65. To bude chtít fotku. Kasice. Dokud jsou čistý. Ale uděláme v ní fotku, dokud jsou čistý. Ty jsi běž na sebe? You told me like turquoise blue. Zvědají na ty vaše M-ka. I napiszę, ale Podívej se, co máš tam za jméno. Já mám Helenku. Ale na tričku, víš? Na tričku? Máš Lukas? Jo, Helena. Já mám I have mine. Tady jenom máš asi moje. Tady? No to je prázdný, tak to vypadá, že moje. Prázdná? No, tak to asi moje. Jo. Nevadí, ne? Už tam je zvířený. Jo. Podívej, Ono jak si spocený. Počkáme, to je jaký. protože tvoje jméno je dlouhé. Jo. No to jako by bylo lepší asi. And then there's the Stanley Cup. You can put beer here and carry. Stanley Cup. Pro pivo. Na pivo, no? Jo. To je dobré, dobrá věc. Jo. Thank you. Jeden týden trénink. One month. One month. Ani mě to.